Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Evenement van Nederland georganiseerd. Sail Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Sail Kampen? Als je de mooiste... Užitečnost a sílu propojených databází jsme si většinově uvědomili v dobách řádění covidu. Už i proto je na místě, abychom databáze využívali šířeji. Třeba armádě by se hodil přístup k informacím o zdravotním stavu, aby mohla mít přehled o brancích. Podobná databáze funguje i leckde v zahraničí a tedy jejímu zřízení nic nebrání. Česko má problém, shodují se experti na obranu státu. Pokud by se válka z Ukrajiny přelila i k nám, nemělo by dost vojáků na ochranu svého území. Zatímco Ukrajinci stále volají o pomoc kvůli tomu, že mají k dispozici méně a méně munice, německý kancléř, sociální demokrat Olaf Scholz hlásí do světa, že Rusko není tak silné, jak si někteří lidé myslí. A americký ministr obrany Lloyd Austin prohlásil, že i přes určité obtíže v poskytování pomoci zůstávají Američané stát na straně Ukrajiny. Italské ministerstvo školství ve středu oznámilo, že prověří stížnosti, že některé italské učebnice nekriticky přebírají pohled Moskvy na vztahy s Ukrajinou a na situaci v regionu. Sporné výroky se týkají například vývoje v postsovětském regionu po roce 1991 či ruské anexe ukrajinského poloostrova Krymu. Majitelé pohřební služby v americkém státě Colorado nechali bez kremace tlít desítky těl a pozůstalým rozesílali falešný popel. Manželský pár, který pohřební službu provozoval, čelí obžalobě z několika trestných činů. Protiprávní činnost páru objevily úřady již vloni. Podle agentury AP řeší Colorado problém s nedostatečnou kontrolou podnikatelů v pohřebnictví. Poradce ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského Michailo Podol jak se zlobí. Na jedné straně je rád, že se státy EU snaží Ukrajině pomáhat, říká, že musí pomáhat, ale na druhé straně se mu ani trochu nelíbí, že tytéž evropské státy nepouštějí ukrajinské zemědělské produkty na svůj trh. Děje se tak v situaci, kdy se podle Washingtonského institutu pro studium války Rusko chystá na konflikt s NATO. A to v kratším čase, než se předpokládalo. Markéta Pekarová Adamová pochválila ministra zdravotnictví Válka a mladého kolegu Ulricha za práci na úpravách dotazníku pro dárce krve. Ten byl podle TOP 09 diskriminační vůči členům LGBT plus komunity a téměř je vyřazoval z dárcovství. Namátková kontrola uvedených dotazníků ve třech transfúzních centrech ale ukázala opak. První blok jaderné elektrárny Temelín po neplánované odstávce od čtvrtka opět vyrábí elektřinu. Odstávka kvůli opravě klapky na jednom ze tří systémů technické vody trvala necelé 4 dny. O připojení prvního bloku informoval mluvčí temelínské elektrárny Marek Sviták. Hrubý domácí produkt Nigeru činí pouhých $545 na osobu. V žebříčku OSN se tato africká země řadí mezi 5 nejméně rozvinutých států na zeměkouli. Americká vláda obvinila Niger, že jedná o prodeji uranu do Iránu. Niger zareagoval tím, že oficiálně ukončil vojenskou kooperaci se Spojenými státy. Bývalý brněnský primátor za hnutí ANO Petr Vokřál povede na podzim jihomoravskou kandidátku hnutí Přísaha. Po dvouleté pauze se tak chce vrátit do politiky. Tentokrát ale v dresu hnutí bývalého detektiva Roberta Šlachty, s nímž už zhruba před půl rokem začal spolupracovat. S alkoholem, cigaretami a marihuanou mladí školáci tolik neexperimentují. Stále více holdují vapingu a energetickým nápojům, jejichž obliba se za 4 roky zdvojnásobila, vyplývá z výsledků studie HBSC zaměřené na rizikové chování dětí ve věku 11-15 let. Letošní valná hromada nebude jednoduchá, varuje minoritní akcionář ČEZ Michal Šnobr Fialovu vládu. Svou nespokojenost a pocit, že ho stát sobě majoritní akcionář okrádá, dává najevo i tvrdšími slovy. Fialovi a jeho kolegů se veřejně ptá, zda se už úplně zbláznili a plánované prodloužení mimořádného zdanění energetického gigantu považuje za podvod. Firma Bosch, největší dodavatel komponent do automobilového průmyslu, se chystá propustit 1000 lidí. Informuje o tom německý deník Welt s tím, že se firma snaží stáhnout z Evropy. Podle serveru listu Frankfurter Allgemeine Zeitung se Bosch chystá propustit na 7000 lidí, ale server tuto informaci uvedl titulkem Nebojte se propouštění. V prezidentských volbách dostal Vladimir Putin mandát na dalších 6 let. V 71 letech je reálné, že se mu ho skutečně podaří ještě poměrně v duševní a tělesné svěžesti dokončit a ucházet se o další. Pro srovnání jeho americkému protějšku Joe Bidenovi je 81 let a troufá si na další funkční období. Je tak dost dobře možné, že tu budeme mít Putina ještě na dlouhá léta. Z pražského letiště Václava Havla se bude v letošní letní sezóně létat do 167 destinací. Proti loňsku letiště nabídne o 15 přímých spojení více, jejich provoz zajistí 68 dopravců.
Nově se cestující přímým letem z Prahy dostanou například do italské Verony a Florencie, portugalské Ponta Delgady, estonského Tallinu, polské Poznaně nebo kazašské Astany. Za pár týdnů začne sezona takzvaných nočních vlků. Výjezd pro ruských motorkářů, které nikdy nebyly jenom o pietě zapadlé bojovníky proti fašismu nebo okorcování centrem Berlína. Mužům v kožených kombinézách také šlo o šíření ideologie ruského světa, jejíž nejdrastičtější podobu vidíme už třetím rokem na bojištích Ukrajiny. Ruští dobrovolníci bojující na straně Ukrajiny tvrdí, že díky svým nedávným vpádům z ukrajinského území do ruského pohraničí pomohli předejít eskalaci bojů na ukrajinské frontě. Rusko nicméně oznámilo dobytí vesnice Toneňke v Doněcké oblasti. Ukrajinci naopak uváděli, že mimo jiné právě u této obce se jim povedlo ruské útoky odrazit. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Nenechte se ničím vykolejit a dejte odběr. Čau. Potom bude polojasno. Vítr povane slabý, mírný, tohle mě trošku vykolejilo. A teď se pojďme podívat na teploty.